Čau, tady tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u druhého dílu naší hardcore série a v tomto díle budeme, zkusíme už branch mine, zkusíme dát nějaký první diamanty, uvidíme jak nám to půjde, snad hnedka neskapeme. Zekir třeba spadne do lávy, jak to má vždycky ve zvyku, když je v branch mine. Tak teďka jsme tady malinko hráli tak kameru, já jsem si udělal železný krumpár, dal jsem si nějaký dřevo na točky, Zekir taky má nějaký dřevo, já se třeba zkusím ještě něco nakopat, uvidíme. Uvidím, že 10 dřeva surovýho mě přijde trošku málo, kolik z toho je, to je 40 vlastně. A ještě něco si nakopu. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme úterý 11. srpna, čtvrt na 12 dopoledne, ještě kouku jsme dohráli, kdo staví lépe. A asi můžeme jít na to, ne? Mhm. Takže počkej, že bychom se vykopali někde jinde, tak já si raději udělám F3 a F2 domů. Teď máme když tak a zkusím si nakopat nějaký to dřevo, takže třeba tenhle půjde dolů. Nakopem těž, dám do kruhu. Já se nakopu, tohle si nechám, padlo mě 7, tak nakopu třeba ještě, tady skopu jeden normální. To už by mě mělo stačit potom. A točky si skočím, udělám, máš nějaký točky? Tak jo, já se ještě skočím pro nějaký jídlo, mám 6 akorát prasečích, to by mě nevystačilo asi. Takže počkej, že... Tady to si opracuju nejdřív to dřevo. Dobré. Tohle si uděláme tyčky. Hop. Tady si vezmu nějaký kout. Udělám si točky. Tak jo, takže... A vezmu si tady ještě 3 tyhle ty. Už tady třeba ještě půlku. Tak jo, takže já jsem připravený. Tak jdem toto drevo odložit ještě. OK. Já tady s tím ještě tenhle ten jeden sapling. A ten strom zpátky zase vyroste. Dobré. A kde ten branch mine bude? Nevím. Toto drevo ještě tady nepotřebuju, tak... Tady zasadíme ještě sapling, kde byl ten strom. Tady koukám, spadlo jabko, do sebe hodí, to se vezmu a s ním. A výborně sapling. Tak jo, takže počkej, já přemýšlím, kde to udělat, tak... Rozhodně bychom to dělal na kopci, kopali bychom dolů hrozně dlouho. No. Počkej, žebřík. Tyčky na žebřík. Farmičku našu. Jo, farmička roste. Uděláš ještě tak hrozně ještě nějaký žebřík? Máme ho tam nahoru. Já zatím zkusím někde najít nějaký místečko. Takže ukáž, počkej, tady dáme ta... Jo, tam byla vlastně někde, myslím, ta jeskyně. Kdykoliv budeme potřebovat rovně stack tyček a uvidíme. Počkej, jak já jsem řeknu, jaký tady jsme úrovni. Tady, kde stojí, tak je úroveň 66, tak, kolik, tak na kolik půjdeme, na 12? No. Tady to je 54 žebříku. Tak přesně mám. 54? Mhm. Tak já mám tu 66. Tak já mám ještě jeden prejst, no, další 3, on tak do jistoty. OK, tak já jdu kopat dolů. Se nikdy nestratí, co využiju. Uděláš ještě tak prosím ještě cedulku a tam máme rovnou i quick drop. Mhm. Ještě nějaký ještě otro. A víš, kde jsem, jo? Hej. Dobrá, tak já už se kopu dolů. Tak potom když tak hodíš tu cedulku, ten kyblík, já ti udělám quick drop a skočíš, jo? Dobre, tak vedro nemáme, takže musím urobit. Jo, to jsem vlastně dělal podle vězíka, takže proto tam byl nekonečný zdroj. Tak, dobré. To naplním. Prasiatko nechám. Běhaj, jo. No se neběhej, to jich jídla zatím ještě nemáme. A je mi dobro, počkej, kde jsi kopal. Souřadnice jsou X minus 39, Z 313 a bacha, je to už docela hluboký. 39 a 313. Minus 39. No hej, aha, už to vidím.
Počkej, jaký jsem tam úrovni? 37 už? Tu robím tak to skobu něco, aby jsme nespadli. Aby jsme viděli, kde to je. Tak on potom až tady bude žebřík, bude tady quick drop, tak to bude v pohodě. No. A ah, slyším pavouky. Jsem na 28 a slyšel jsem pavouka. Je. Nalevo. Asi. Nebo za mnou. Zombíka slyším. Úroveň 25. Pravděpodobně tu kejvku najdeme, že to je furt slyším a jsem kopu se dolů pořád, že a už se na 19. A jdem ti už cedulku a vedro. OK, mám cedulku a mám kyblík. Jsem na 16, takže ještě 1, 2, 3, dobře, to už nevíde. Tady teda na tu 12 půjdeme. To můžeme zajít vyšší. OK, tak počkej, jak já ti tady zatím udělám ten kvíro, pojď můžeš skočit. Tady bude cedulka. Na to, to aspoň tak. Takhle, voda do prčice jsem si neuvědomil, že o tom vlastně vyteče, jak vyjdeš. No to se opraví, tak vyjdeš. Hop, hop. A už je to dobře. Dobře, když jsi tak mohli skočit, měl bys to přežít. A mě se netrhne, že přežil? Přežíš toho zombíka? Takže to jsme na někde... Na čem? Kdy to trošku kopněm dozadu. Acha, oni jsou někde tady, já teďka slyším docela zřetelně, že to bude někde tady. Ta kejvka, o, sakra, prčic. Spadne asi dolů jeden žebřík, jo? Ne, nespad, dobré. A bude noc? Venku se stmívá, či já to tady rychle zastavím. Dostaneme tu. Jo, však budeme dneska benchminovat. Já nevím, půjdeme každý zvlášť nebo dohromady? Asi každý jinou stranou. Tak. A nevím, chceš točit? Aby za sebou vidět, co nacházíš? Minule se to vyplatilo, když jsem našel ty diamanty. Survival. Tak já skáču dolů. Jsem to trošku takto urobil. Jo, já si řeknu ty souřadnice už. Ne, screen souřadnice. Počkej, tu dám taky stoupik. Ok. Tak okolo tuto rozkopím dozadu a tu budu brinčku. Já jdu tež. Aspoň rozbil konečně ten jeden klumpač. Ale jako by mohla být taková široká chodba, ne? Potom a do strany by mohly být ty chodby. Něco jako to měl Pedro, myslím. No. Ty nevím asi, prvou by som robil to tak ticho například, že... Choď vedle mě tuto takto. Jo. Takže oblok. Jedem nad každý branch mají tu trošku, kde bude. Sorry. Tu. Tu. Dobré, potom tady už ne, takže to bude teďka tady. Takhle, potom to je tady naproti, jo, ty už to udělal. Tak já jdem tu. Počkej, tak já mám tady na druhou stranu. No to chodí vedle mě. Máš tam redstone? Máš ten železný kompáč? No, a zatím o tom nechám. Tak já ještě tak půjdu ob tu jednu chodbu, jo? Já půjdu jako až tu poslední. Lapis. A, kde to jsem našel? Mám kejvku. Tak to mě choď. Oh, pavouk. Pavouk, skeleton. Tak to mě choď, hovorí. No, já bych rád. A, pomohuje. Dobré, já to zastavím. Kurva, ten skvěl to mě tady vadí. Uhni. Uhni. Ty, já tam ten blok nepoložím. Uhni, ti říkám. Ty, já ho musím zabít. Mě to se nedá, tam ten blok nepoložím. Je to dobrý, on po mě střílet nemůže, ale já ho tady zabijím. Tak, takže já tady zastavím takhle hlínou. A musím si pamatovat, že tam je. Tady se dám takhle torčku. Musím si pamatovat, že tam je kejvka. A slyším tam zombíka, pavouka, to plně bude ta, co jsme slyšeli předtím, když jsme na zidolu. To zatím ani železo. A mám kou. Železo, uhuj, lapis, redstone, až jsem to nevykopal, ale vykopem naspäť, jak pojedem.
A tady mám kovu a kopu to. Už kameny v prdele za chvíli bude. Já už ten jeden prasknu. Slyším sarpici? Co asi lavo počuješ? Pak jsem slyšel sapici. Zase. Pak normálně slyším slepici. Zase. A je někde tady kousíček ode mě. No, já tu mám lavu. Jo? A mám tady železo. No, ta sapice tady někde bude, teďka jestli tam normálně... A mám dia. Fakt? Kolik? Mně jsou, je tam lava, ale zatím vidím dvě. Dobré. Máme na meč, když tak. Na enchanting. Žádný meč. Meč, tak ať se máme při čím bránit taky. Tak enchanting urobí si iron a dostaneš sharpness 4 a... A budeme mít iron, budeme se mít kamení, hodně, že budeme mít enchanting. A na něm sharpness 1. Taky tu lávu slyším teďka. Tak zatím vidím 3. Jo? Diamonds. Že ho kopeš? No. Takže ho kopej. A já tu lávu taky slyším, takže to... Takže už se za chvilku blížím. Já pod dia kopem a... Tak. Mám 3. Už tam budu taky. A jsem tu. Tak já jsem tu. A už to nejsou další, škoda. Ale tak 3. Tam je potom železo. Káš? Ahoj, díky. Nevidím tě, škoda. Tady mám taky železo a tam vzadu teče hodně lávy, takže tady možná bude taky kývka, tady to. Já mám dost hlíny, já tady dám tu hlínu. Nejsme na skyboku, takže klidně můžu. Výborně. Žejítko, jdu si pro tebe. Co to tady je? Oh, redstone, kou tam vidím vzadu. Jo, tam potom zajdem. Až budeme mít armor. O, dia! Zatím ne? Ironem byly dia. Hezky. Tak máme vykopat? No a... Co? Tak... Kolko jich máme vykopat dvě? Mám ostatní... tady dva vidím zatím. Uvidím. Čtyři už tady jsou. Budeme mít pět. A tamte si necháme. Jak je dostaneme fortune, tak si jich vykopeme. Vidím 8. Káš, kolik tady bude celkem? Potom se máme ještě. Iba dva vykopaj. Dva, OK. Já si budu mít, že s tím umřu. Sakra, mě to bugo. Že chápeš, že si robíme enchanting, pozbíráme si knížky a to. Druhé kamene je pryč, tak... Potom dáme enchant a uvidíme, když dostane fortune, tak to je paráda. Potom si tam ty ostatní vykopeme. A když ne? Tak vykopeme další tři. No a? Tak je na tom našem serveri. Jsem dostal hned fortune. Na prvýkrát. Druhý jsem dostal FI5, Unbreaking 3 a Seal, takže potom jsem dostal životy efficiency Unbreaking. Jo, tady jsou tady celkem 4. Když slyším zombíka, on se sem tady vůbec nedostane kvůli té lávě, to je dobré. Takže tady dva mám vykopat. Tak já Chyba 4 tam jsou? 8. No. Mám teda? No, dvě. Jeden. Druhej, má dva dia. No tak šťastně máme. Přesně. A pokračuju v té chodbě. Tu kejvku asi nechám. Tam je zombíka, tam slyším. Jo, kopu to teď správně. Už mi schodilo další kameny rupně, ještě mám... Já už prasky dva z těch tří. A Ironovi se nechce půjtovat, ale tak asi budem. Tak máme dia už. Tak já mám 6 iron, takže mám 4 na 2, takže jeden ti můžu klidně dát. Kol mám, shooter mám, takže můžeme klidně přepálit. A že jestli chceš, tak klidně můžeš ten ironový použít. No, už to používám. Je. Ty jsi kde? No, ty jsi tam, vzadu. Za mnou si. Máš se okupovat ty dia.
Potřebujeme ďalšie kočky. Tak a to se vyplatilo, ten iron vykopal, kdyby ho nevykopal, kam ty dva zůstaly. No. Aha, ďalšie dia mám. Fakt? Ty vole. Idem obkopať. A to máš jako za... chodbe, nebo máš na kolese kejvku? Chodba. Jo, na zemi? No, vo vzduchu. Takže počkaj. Taky mám dia. Vlevo ve stěně jsou. Vidím zatím dva, tak já to obkopu. Víš, proč se dávám žebřík? Já mám pět. Víš, neříš, proč se dávám na stěnu žebřík? Počkaj. Ani nefunguje myš? B. Ten žebřík dám pryč. Z inventáře. Šest. Já si skopnu to, že jsem tak... Ty vole. Co? To jsem skoro odkopal jeden dia. Ono to by nevadilo. Takže, kolik jich tady je? Takže vidím zatím čtyři. Už taky obkopávám. Počkej, že to je jedna, dva, tři, čtyři, pět. To mám šest. Ty jo, dneska mám štěstí, Zekir. Za 15 minut už máme... Kolik? 13 ještě? Jo, 13 ještě. Ještě bude dole? Ne, dole už není asi. No se ještě metnu nahoru. A i tak by to bylo pěkný pět dia. Ne, je tady. Počkej, že to je celkem kolik? Jedna, dva, tři... Počkej, to se bude vypočítat. A ti ho řeknu na konci. A už prosknu mi třetí kameny. Tak já jdu na železný. Je, to je rychlost. Sem dáme točku, takže ukáž, takže je tady. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý. Šest dia tady je. A nahoře asi už nic nebude. Tady bylo hodně velký štěstí. Ty jo, když si to nemu, ty jo, tolik občas nenajdu ani za 500 bloků a teďka to máme za takovou chvilku. Ještě furt vidím za začátek Brinchminu na té místnosti. Tak, takže to jsou dia. No, Zekir, tohle byl úspěšný směr. No. Ty vadě, a za to. Tak já to za to vykopu. Tak mám Ironu, sedím, dobré, takže já mám na krompač. Jestli to už dám někde propelovat normálně. No. Crafting. Krom. Tak já si popřípadně můžu udělat už zlatý krompač, mám 5 zlata. Na co ti bude? A další Iron. Na co ti bude zlatý krompač? Aby jsem toho rychleji vykopal, našel rychleji další dia. Že podle mě tady to dneska nebude všechno, si myslím. A doufám v to, že to nebude všechno. No. A tady jsem něco našel. A tady jsou ty tvoje dia. Jsem u těch tvojich dia. To si zupa. A máš tam koukám jí recnou, proč to nekopeš? To budem kopat, jak půjdem naspět. Co se zmůžu naspět, než vrátíme? Což tam potom se někde jenom z kejvky vykopat nahoru. Proč jsme to robili? Další dia. Asi, počkej, já to schválně spočítám. Od těch tvých to je jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šest, sedm, osm. Na devátém bloku od těch tvých mám já, vidím čtyři. Ty vole, zaky dneska mám štěstí lapis. Osm. Káž jsem v tvojí... Kdyby skopal oblok vedle, tak je taky najdeš. Takže jsem teďka, jsem to obkopal a jsem v tvojí tvojí chodbě. Vidím, jak tam máš tupec a krapťák. Tak aha. Ty za chvíli uvidím, jak to teď je možno odkopat tupec. Jo. Takže já tady vykopu ten lapis. Takže zatím tady je 8 dia. Jo, až budeme jim fortune, tak moc přinesené půl staku. Aha. To už je vodí já. Do mojej chodby. Co? Vodí do mojej chodby. OK. Kukuč. Kukuč, tady máš dia, pojď se na ně podívat. Počkej, už tím. Osem. A byl dělej se nějaký kousíček od toho, od těch tvejch. Ty jo, tak to bylo drsný. Počkej, ještě se mrknu, jestli nejsou dole. Ale vypadá to, že asi ne, že jich tady je jenom 8. No, jenom v úvozovkách 8. Osem je nejvíc, jako může být. No, tak to už tady nic nebude dole.
Tyjo. Počkej, já si udělám screen. Řekni sír. Dobře, mám screen, mám miniaturu do videa. No tak, tohle to bylo hodně drsný. Jsem říkal, že to nebude všechno. No. Obkopu tři bloky, dia. Já mám kejvku. Velkou? A slyším lávu. Je tam někde poblíž tebe láva? Ne. Já mám tady redstone, ale to někde slyším. Vidím, já se nebojím. Když tak zdrhním. Já jsem fighter. Já taky, už jsem zabil jednou skeletona. A ten vůbec se ani po mně nevystřel. To vykope mohu je. V té krivke je. Okej. Okay. Za chvilku už praskne ten železný klumpáč. Kolik má ještě? 68. Já tam mám lávu. Další redstone mám. Tak já to vykopu. Stejně mě stojí v cestě. Tu mám lávu. Jo, já tady teďka taky slyším lávu. Já jsem daleko, jsem ještě na druhou stranu těba, a tu nesu dia, škoda, počkej, ještě se pozriem takto. Ne, nesu tu dia. Tak to bych mám šťastí. Mám štěrk, mám ho vzít, ale jsme potom měli na zapalovač. A ještě někdy budeme... Dost. Co? Já mám těž dost, já mám už dvě tady flinty aj. Jo, tak já musím brát. Tam zlato. Tak ho vykope, máš se hodit. Mhm. Já ho zaberím na XP. Na vypalení aspoň. Jo. Kolik mám toho zlata? 5? No to asi budeme těž robit tak jako 5, protože půjdeme do nedru na XP. Nedeko. A tam si vidím tvoje jméno. A taky mám flint. Mám štěrk a hnedka jsem odkopal první a mám flint. Já jsem si zkoušel řeknout do češtiny, víš jak to je v češtině? No, pazurik. Pazourek. Slovenštině to je pazurik. Jo. A to je hovadina trošku, taký divný překlad. Přesně. Pazurik. A mě se ta slovenština ani, já jsem ho používal, ale potom jsem to vypal, bo tak ty písmenka jsou také divné. Také malé. Tak já si udělám krafták, páč už mě prasnul ten krumpáč. Oh, benchmarking. Hej, tam je květka, dvě. Prostě při láve jsou tam hojná a tam jsou dvě květky prostě. Jo, jaký? Ty azure. Ne, to jsou ty také, co používám na sklo. Tak jo, můžeme mít na sklo. Takže já jsem hodím nějaký ten kou, já mám jenom 14 kou. Mně se to nechce pohybovat okolo té lávy velmi. Tak počkej, já tam za chvilku se vám určitě dokopu. A udělám, ale že si musím vyrobit krumpáče. Něco kusím do ryti a spadnem. Tam no, dělej. Nic nie je. Zoberám toto železo. Máš luk? Nie. Kdyby jsem ti dal ty dva šípy, co mám z toho skeletona. Ty květky zoberiem, jaká se volajú. Hej, azure bullet. Jo? Vidíš, jak se zdravím. Mně to přišlo blbě, že bullet, lebo nebolo jí to modré. Tak já už mám kompáč, takže uvidíme, jak se to bude teďka. Ještě si udělám jeden, ať nemusím hnedka kraftit. Čiže další je aha, už jde zombík, no tak pojď. No pojď skoč z té výšky a pojď do lávy. Nejdeš? To nejdeš. Monster Hunter. Mega yes. Pojď tu, lebo já se tu cítím blbo. Já jsem hnedka do kopu. Ty jo, já nemůžu si ten pec ani kraftit, jak mám je tady nechat. Počujem dalšího zomba. A už je tu. Pojď. Tak já se k tomu pokopu, vydrž. Já tam tu pec a ten krafták nechám, viď. Můžeme si kdo vyrobit další. OK? Mhm. Ještě furt je možná si zachránit. Tak já jsem si jich zabral za sebou, jsem nešel kraftit další, no. OK. Hej, tu je veľa tých zombíkov, už mám tretieho. Ja tady mám redstone, železo. Á, zombík s lopatkou, tak daj mi ju. Echo, železo? Aha. Á, tam si vidím tvoje jméno, tak za chvíľku jsem u tebe. Kopu, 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 slyšíš mě kopu? Á, tady si už tě vidím.
pojď. Viděl to, za náma to je tam bezpečný? Mhm, tam to je už presetované. Tam je redstone, tam je zlato. Mám, tady je hodně zlata. Aha, kolko creeperů. Ooo, hustá kejvka. Tak krima, já budem kopat. Kreju tě, kreju tě. Když já nevím. Tady je potom iron. Já ho nemám. Počkej, kde je? Ale můžu ho vyrobit, mám 3 železa vypálený. Tak ale však jsme malý vedro. To ten quick drop si to dával. Jo, mám ho, mám ho. No. Já ho zahodím, zaber ho, prosím tě. No. A potom někde vodu. Musím někde sehnat vodu. Já se budu ještě někde, tam je další creeper. Tam je zombík. Tak pojď tu. Okay. Jo, tam, no. Běž proto za to. Počkej, tady je nahoře iron, vem ten iron. Tu. Já tím už tak budu, ale tam je tráva. Jaký jsme tady biomu? Tady tu bojíte květky. Dve. Jo. Bacha, ten creeper, ten creeper. Počkej, já zkusím schodit ty lávy. No, podkopej ho. Ne, já ho. No vidíš, to je jaký nápad. Tu, to je pěkně hluboký, ten tam zaučil celý. No, veď aha. Bacha. No, ani tam jde položit to. Ty vole, bacha. Klus. No, tam je zase to ještě tmavý, tam na nás klidně něco může přijít. Ten kouk tam asi radši ne. Tam už zádu. Tam, on to ještě tmavý. Travička. Karu s tebou. Aha. Aha. Daj mi luk. Ani se nevystřelil. Aha, kosti. Proč, ty jo, já je sebral. A ruší mě točky, a počká, si přesvolím na další točky, tady je iron, já zlato, beru. A tady je konec. Tam už je konec. A tam je ještě kivka. Takže tak tam běž, já to jdu prozkoumat. O, dostal jsem se nahoru. Dostal jsem se nahoru do té trhliny, víš, tam je žlutá kytka. Hardcore, tak to být v jaskyni. Bez brnění. Hm. Tak ho jsme dva, já chápeš. Jasně. To je výhoda. No, když Pedro tam je sám, no tak... Tak umřel taky, v jedné sérii. No. Já to slyším do teďka. Kurva ne, kurva ne! No nejhorší, že to bylo stejně na livestreamu, že to nemohli třeba vypípat. No, a slyšet to... Pedra mluvit prostě, se no. Tak nevidí. To je já. Taky tam všichni dneska psali. Kurva ne a smajlíky za to. Tak pojď tu už do té trhuňky. Počkej, já tady ještě kopu kou. Já už, já mám málo kou, tak já čo ještě potom na to. Počkej, jak pojď sem, tady to vede na, do vyššího patra. Tak tam bude ještě suroviny, tady takhle nahoru. No, tak já jsem tam byl, tak tam se mi nechce to. No, tak tam je hodně ironu. Kaš. Kaš tvůj iron a pojď to dole. Tam je hodně ironu. Na co? To je, a to je velký jezero lávy. On se potom už tak bude dobře těžit obsidian. No, nebude se asi dobře těžit páč. To je jeden blok široký. No to ale ještě široký, vysoký. Dobře, už jsem se ne. Já tě ještě tak hlídám ze zadu, jo? Mhm. A já jde s tou. O. Pacha. Maja. Maja ohuje. Nechaj ho. Lava boba. No. Tak ty mi dostave už. Tak tady ještě tak zatím kopem radši nekopej, bacha. Tam je láva, tak tu hlínu radši nekopej. Já se uplácem dozadu. Tak oni, že mi tu začnu přijde, hej? Kusať. Dobrý, už jsem. Už jsem to prozkoumal, že ze zadu už tam nic přijít nemůže. Jo, že by to skočilo z té vejšky. Kde jsi? Jo, tu jsi. Ne, to už nekopám, o tom, že láva, to uhle tam nechám pár. Jasně, tak. Můžu zkusit jít. Se hodila voda. Jo, tam je na druhé straně kov, ale asi tam nepůjdeme, ne? No tam běž. Mhm. Tam je kostuj věc, ty vole. Kde? Tu hore nad nami. Já nemám. Já ho nevidím. Tu, že... tam. Vidíš ho? Ne, já tam mám totiž buknutý světlo, že já tam mám úplnou tmu. Mhm. Tam je dokonce redstone, tak já, mám tam pro něj skočit? Kde? Tu. Nahoře. Tak tam běž. Prosím, na zlevel. Já je 18 už. Hodně redstone tady je.
Tady je iron, tak já ho zkusím vidět, počkej. Počkej, došla ta hlída všechno. Já začal používat kámen, stejně ho mám plný inventář. Pojď iron. Skočit, ať ho mám. Tady další iron. Tak, víš? A to vydám ze zadu. Já už zkusím malinko zesavit si toho z mikrofonu, slyším vám nějakou televizi nebo co to je. To je ten rozhlas. Jo. To zkus malinko. No a teraz? Já to je slyšet. No a teraz? Dobré. Tak. A já vezmu ten iron. To je iron tiež. Ten redstone tady vezmu. Tam ještě nahoře iron, tak počkej. Aha, dia. Fakt? Na tebe som asi stadiel vykopal. Myslíš? Iba jeden. Tak ho vám. No však som už vykopal. Kolik ho máš? Kolik jich máš? 4. Tak jestli chceš, tak já ti můžu dát ty svoje dva. A můžeme udělat zrovnou dia krumpáč. Iba jeden tu bol. A jo. Tak já to prostě ty dál tu kejvku. Je to celkem dlouhý ještě. A konec. Tam je iron. Kej, jaké tady je iron? 36 stupňů teplota vzduchu, aha. Na sluníčku, ne? No teplota vzduchu, ale chápeš. Jo, to jo, ale svítí na tom nepovně sluníčko, ne? No, tak to určitě. Já tady mám 32,4 a šipka míří nahoru. Počkej, tam je go, tak já pro něj jdu. Šumí ti mikrofon. Do pierdole. Kolik máme natočeno? 31 minut. Tak pojď, tady takhle skočíme níž. Takhle už jsme věděli, že jsme tady byli. No, no už teraz. Pojď. Dobré. A tady kopu to zlato. Kolik už je? Nejde ke mně? Zaseknutý, on nebude jíst. Nechci, že ma trafil. Už na mě kuka. Ne, on spadl. Mám už 11 zata. A už po mě střílel. Spadl. Opatrníš. No veď, já už po mě střílel. Chceš tak? On spadl. Kurva. Bacha, schovej se, schovej se. Chci je uberat, svině. Oh oh. Dobré, vedle. Divo, on ma trafí. Tak nezapomeň, hard? Ty jsi hardcore, že já kluby nemůžu, že on mě taky trefí. Já drž čo? Rozšíř tu cestičku, zkusí rozšířit, až to zkusím přeběhnout. No. Počkej, kurva. Kurva ne, kurva ne, kurva ne! Hej ty hovado, už střelil po mně. Už pojď, on je zameraný na mě. Běžím, ty vole, mám mě trefil. No a to jsme si pomohli. No já nemůžu. Počkej, já se zkusím pro kopadu, zaděj. Oh, oh, tady je díra, bacha, tam je díra, tam je díra. To si mě trefil, to je hovada. Já ji zastavím tady tu díru, tam je iron. Já ten iron chci. Tak lidi, a my se s vámi pro dnešek loučíme a tady budeme to teďka vidět. Páč se skvěle to asi nezdrhne. Kde? Tam. Trefně. No spíš netref se. Do prdele, on mě trefil. Jak mám trefit, když tady skáču? Prostě hej, to je fakt sniper. Počkej. Mě nemáme stringy. Škoda, mě nemáme stringy, abych mohl udělat luk a mohl bych dělat ty dva šípy, co mám. Tu máš... A já nemám stringy, chápeš? No však to je dobré. Máš 4 šípy. Kam? Do hlavy. To ale byl to dobrý. Zdáme mu postu. Mířil dostatečně a dobře. To byl tedy pavuk. Při té květce, kde jsem já. Kde je? Co? To byl pavuk tedy. Tu jsem já pod tebou.
Kukuč. Já tady zkusím, tady je kou, tak já pro něj jdu. To No má spíš už jsem. iron. Už jsem u něj. Tam je potom na druhé straně iron, já nevím, půjdem pro něj. Tak já se tam preplávím přes vzduch. A tam to je docela nebezpečné, když se něco sestřelí, tak se šmrtuje. Okamžitě. Tak. Risk je zisk. Nechceš na se jít dolů, ale spíš to zkusit přes tu lávu, ještě máš šanci se již tak zachránit, jestli ti se střelí zvíš. Zombie. Kde? Už se to ku mně dostane, jsem odkopal cestu. Počkej. Hele, on to... Podkopej ho, podkopej ho. Na co? Jsem měl podkopat. Je právě? Nevím, asi hej. Tak jsi viděl, kam spadnu. No, ale iron. Mám iron. Tak a hej, je právě. Dobře ty. Tu je iron. Mám jich tobě? Chceš tam pomoct nebo můžu zůstat tady na té straně? Máš zůstat. Kolik mám železa? 22. Kolik máš? 35. Ty mám, jsem se letěl dolů. Jako naštěstí bych do rávy nespadnu. Padnu bych jenom na tu hlínu, ale i tak to by vám stačí. Jediný a další iron jede. Když půjdeš jakoby ze tvýho směru doprava, ještě... Dobrý, stůj. A nahoře. Dobré. Tam je kou ještě, a proto se mi nechci. Tak to až tak tobě nemusím chodit, říkáš. Aby tak já zůstanu tady, prosvětlím to, co tu je. Je tu něco. Však mi říkej, kde mám tady já na té své straně s tu dobyvy. Ještě pro tě boss je iron. Dělej. Jo. Jo, tady už ho vidím. Tak to je dobrý, ten je rovnou ve vejšce. A já slyším zombíka tady někde. Ale nevidím ho. Tam hore je skeleton v chain zbroji. Tam hore úplně. Tak, a nemůže po nás střílet, ne? Ne. Tak po mně určitě ne. Ani po mně, ale mě vidí. A potom ještě to je pro těbo rovno, jenom to asi vidíš. Jo, tady vidím. Aha, tam je další skeleton a ten ještě, aha, tam je jaskyně. Tak, a tam bych asi nechodil, ne? Tak, nevím, já idem k těbe na tvou stranu. OK. Je tam ještě něco potom, než tak přijde mnou. Jo, jako myslím za suroviny. Jo. A ještě tam hodí točku. Počkej, hoď tam točku, musím dělat ten štěrk. Jo, dobře, díky. A tam je jaskyně. To myslím ještě. Jo, jo, už ji vidím. Tak tam zkusím nějak... Ten skvět ještě odnu, ale bez zbroje. A to bojí dva já. Jo. A ten zbroj je tu nad námi, aha, přesně vidíš? Tu na tom boku, aha, tu byl ten skeleton, bacha. Já vidím ho tam ty bocky. Tu je někdy ten skeleton teraz. Bacha, ať nás neodstřeluje. Já jsem hodně takhle trošku. Tu je. Tam je taky, já bych se k němu nejradši dostal, zkusil ho podkopat, že? Ty vole. Dobrá. Dobré. Dobré, je mrtvý, dobré. Spadnul dolů. Je mrtvý. Hele, luk, on dropnul luk. Jdem po něho. Whee! Můžeš, kolik ti to ubralo? Polku. Tak počkej, jak já ti dohodím ty své šípy. Čekej. Chytáš? Máš tady na obsidianu. Tak jdem hore. Kolik máme šípů? 5. OK. Ouch. Já jsem mluvil, že jsem mě to skočil za mě. Já zastřelím tam tyho. Jo, tak ho sestřel. Zasah? Vat. To jsi střelil moc vysoko. Teď jsem slyšel, že se strefil. Tak a spadnu. Ale spadnu. A máme další šípy, tak já plně jdu. Kolik? Dva. Tak a nemůžu sebrat expy. Tak počkej, jak já tě... A jdem hore po tamte, co jsem netrafil. A jdem hore po tě. Co jsem netrafil. Tak mám zkusit dát do té kejvky. Tak počkej. Radši. Ok, tak já jsem zatím zkusil nějak udělat cestu. No daj mi aj tento, tak mám 5 čipov zase. Jo? Tak pojď, já tady tak prokopávám cestu. A už jsem v té kejvce. Tak jestli chceš, můžeš se mnou do kejvky. A to už je jedno, co jsi mohl dostat sem. Prosvětluju kejvku. Kou tady je. Creeper! Bacha. Bacha, tam je další zombík.
spierdalaj. Pryč? Máme kampal do té doby. A tady je konec? Ne, není konec. Aha, já všechno, co tam je. No, šipiň mám, dobré, to je jedno, jdeme kopat. Potom tam pojdeme. Okej. Já jsem si prepol na sekeru, potom rychle nám je zase. Tak jo, tak. Jsem ho tam zmiduju, chudák. Nevěděl, co se děje ani. A tady ten skeleton bacha. Čekal za rogem. Za rogem čekal ma. Chtěl jsem mnou na rande. Já nemůžu jít na toho skeletona, to je naprd. Že? Nemůžu jít na toho skeletona. Pojď sem. Počkej, já tam zrchu pojďem. Ty jako nemůžu jít na takový kousíček a konečně. Bacha, je, zombík za zlatým brnění, zombík za zlatým brnění. A normální zombík. More. Morena. Je, sorry. Počkej. Aha. Počkej, já už se zabijím. Počkej, pozor. Pust ma tam. Vydrž? Já vyzabijím toho zombíka v tom zlatým. To ten má výdrž. Ha, druhej. Ty dva ve zlatým. Pozor, já tam jdem. Pust ma na nich. Aha. Pozor, hej? Jo, obral jsem půlku. Co ty tu chceš robiť? Počkej, toho si chci dát. Bacha, něco střílí. No čo asi? Já nevím, můžeš to být i ty. A slyším Slima, Aha, pavuk jde, tak pojď. A to někde slyším Slima. Jo, je vás tam je, jak nasrato. Uvítat si výbor. Jo, prdě. Něco chytré. O, kurva. Mě tohle. Počkej, já tady jdu vykopat ten iron, co nám dává. Aha, mám šípy. Já tady někde slyším slima. Už mám šípy. Aha, mám stringy. Máš? Výborně, no. Máme na luk. A tady někde slyším slima, já bych ho rád našel. Aha, tu je skeleton s enchantovaným lukem. Už je mrtvý. Mám další šípy. Dia. Tady je slime. Dia tam jsou. A mám dva slime boly. A dia. Pak kde? Tu. Kde? Nevidím. Tu. A tady. Ty asi těž vykopeme, čo? Bude to daleko. Obkopeme jenom. Tak to najdeme tu kej. O, bacha, skeleton. Kde? Tady vzadu. Pozma na ně. Wow, tady. Mám se do toho bloku bugnu. Slyším tady zombíka někde. Kuipeo, faja. Kurva. Další. Čuraku jeden. Bacha, zombík. Slime. Tak ho zabij. Ty vole! Co? Víš? Je to toho vela, aha, creeper. Je to toho vela. Bacha, tam ještě nahoře, tady jsou ještě nahoře kivky, jak bacha. Tady to osvítím, dobré. O, to hoří. Počkej, já to tu zastavím vzadu. Ok, tady jsou ještě totiž nahoře kivky. Aha. Tak počkej, já jdu nahoru a ty tady zkus nějaký tam kopa. Je kobo. To už boj. Tam je kobo. A jo. Jdeš pro ten redstone nebo tam ten redstone necháme? Redstone, třeba tu, iron. Počkej, tak já jdu nahoru, já to jdu prosvítit nahoru, ty tohle zkus zatím nějakou kope. Oh, pavouk. Uvítací výbor 2. O, skeleton. A mám vodu, mám kyblík s vodou, když tak. Mám tady vodu, teď je tady voda. Tak. Pojď sem. Je, blbě, jsem se netrefil. A já mám to vedro. Jo, tak jsem ještě tak pojď nahoru potom, tady je voda, já nebudu zastavovat. Zombíci, a oni se sem kvůli té vodě nedostanou. Zekir, chceš šípy, tak jsem pohled, tady jsou dva. Tu počkej, je to možná. Počkej, jak já s ním jedno s jiným maslabu mi hnedka místo. Dobré, a mám místo. Zombíci blbí, já vás zabiju. A slyším tady dalšího slima. Tyhle jsou blbci, oni se jenom přicházejí a přes tu vodu se nedostanou. A jenom zabijím. Yes. Papa. Tady, je, do prvná, kde jsem tady vzal. On přišel ze schoda, ten šmejt. Tam je někde ještě slime. Tam ještě někde slime, tak počkej. A Endermana slyším. A to je slime? To je druhý slime? A Endermana slyším někde. Tak riskujeme. Ty vole, riskujeme jak cip. Tak tady nahoře to je prosvícení, tak já to ještě tak vykopu, nemusí sem chodit. Je tam něco vzadu? To je láva. O, tady jsem na tou lávou. Kurva, mám se zahučil. Prdala. Za to.
Kolik máme slime ballů? Počkej, pozdravím iba kopem, mám 3. Já mám 2, takže máme 5. Dobré, tady to je vykopané zombík. Kde jsem zombík? Pojď sem, kamaráde. Tady ještě otíž zádu kejvka, jestli chceš, tak můžeš jít sem, tady za druhý straně ještě kejvka, jak já jsem šel nahoru. To najdeš, jsou tady schody. Mm-hmm. Pavouk. Ježím pavouka. Počkej, někdo mě píše na Skype. Tak já se tady zabarikáduju a přečtu si to. Kaš, hop hop, hop hop. Je, točku. Já už mám město, tak vyhodím kobol. Jo, vidíš. Dlouho stočíme. Za chvilku je konec, máme 35 minut. Oh, ty vole, já mám jedno HP. Fakt, kde? To se zastával. Hej, mi tu přišel zombík, aha, tu si okolo mě prešiel. A kde jsi? Kde tu jsi? Jo, mi tu přišel zombík a zadu ma tu buchal, já jsem tu kopal. Fuj, se nesmíme rozdělovat takto. To ne. Tak počkej, jak pojdeš tak sem nahoru, tady mám tu ještě matroš. A Endermana tady nikde slyším, on tady pevně bude v té druhé chodbě. Že mi přišel do rytí, tak... Tady po mě nahoře bude Enderman potom, jo, tak bach opatrně. Mhm, chtěl jsem robit brnění, už jsem Iron. A já mám 44. Já... Těž. Fakt? Tak to přepálíme? Aha, tam je, aha, další klivka. Jaký pak to přepálíme? No, tak to je jasné. Tak počkej, tak tady bych to někde udělal, bych udělal zase takovou mini provizorní základnu, co ty na to? A to je creeper. Oh, to mi toho dost. Kde? Počkej, já tam jdu, čekej, stůj, stůj, stůj. Ne, oni se tu nedostanu, nechod tam. Do prdele, Pacha, skáču, dobré, jehehe. Počkej, aj to počkej, uděláme tady základnu, ne? Já to odkopem všetko. Se to nedostanu. Dobrý, to už ne. Dobré, Zakir, nech to. Pojď, já bych tady takhle, počkej, pojď sem. No. Tady bych takhle udělal zeď a tady bychom si udělal takovou provizorní základnu do příštího dílu, ne? Tady si připálíme iron. Uděláme si brnko, co ty na to, tak to již tak polož, prosím tě, jestli máš tu pec a krafták. Protože tady dozadu už nic není, to už mám prosvícený, proskoumaný, takže tady už se nám nic nestane. Tyhle, ten zombie, tyhle, já jsem myslel, že zomrem. Věřím. Doplním půst, tak, to nejsi tak teda, a ještě mě 24 zbylo. Počkej, neuděláme čestku, ať si otočíme nějaký věci. Já udělám čestku, čekej. Tak tu dám, tu dají další iron. Ok, já udělám zatím čestku, tak vydrž. Počkej, já si musím vzít tu čestku do inventáře. Tak jestli chceš, tak si se něco hoď. Já zatím hodím ten další iron, 24 ještě. Slime bally, redstone nepotřebuju, lapis, ty dva diamanty. Iron ten si nechám, protože si budu muset zase udělat krumpáš, ten si rovnou udělám. Zoberem ty věci, které bych chtěl mít při sebe. Takže to zoberem všetko a potom... Nechám s... Počkej, tady do mě nevíde no, taku, takže nějaký shooter tady rozhodně nechám. Štěrk tady nechám, tohle tady nechám. To nepotřebujem, string zoberiem, gunpowder... Chceš dva šípy? No. Tak se ještě takhle z česky. Takhle, tohle tady nechám. Tohle si nechám, tohle si nechám, tohle si nechám. Něco možná nechat engravel zoberem. Ne, ten kobu by som to asi nechal. Já jsem si nechal stack, počkej, já mám dva stacky kobu, tak ještě stack jsem uklidím. Počkej, jak jsem uklidil ty cenější věci, ne? No veď, já už mám všetko, mám ty diary, co mám toto při sebe. Tak si mi uklid, ne? Na čo? Umřeš. Tak když umřem, no tak to je jedno, ne? Dobře, že jako co chceš potom dělat, protože jeden z nás počkej, jestli jeden z nás umře, tak co budeme potom dělat, to tady ukončíme. No však, nevím. Já tu dole dám věci, co budeme asi brát za sebou. A ten kobol by som to asi nechal. Nie. No, ten kobol tady nech. Tak potom se sem stavíme a sebereme všechno.
Až se někdy zase přijdeme. Tak to ukončíme za Kyr. Nahráno přes 40 minut. Armor. Full. Ještě 3 irony. 2. Ještě jeden iron na bodky. Já si udělám za kamerou. Tady počkám, mám ten druhý klumpáč udělaný. Jo. Tak. Tu vodu teda máš. Zůstal se bral. No. Tak jo. Tak můžem? Iron. Tak jo, jak mi to tam pro dnešek ukončíme, děkuji vám za shlídnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte o hodnotě, rádi si vaše hodnocení přečteme a příští díl tady určitě budeme pokračovat v tom průzkumu, je to tady ještě hodně velký, že ano? No. Tak jo, se s vámi to tam pro dnešek koučíme, ještě jednou vám děkujeme za shlídnutí a zase někdy, ahoj. Čus.